Milé sestry, milí bratři, Jan Amos Komenský patří mezi velikány českého národa s přesahem do jiných zemí Evropy i světa. A jeho vliv a jeho přínos školství je nesmírně velký, nejen na dobu, ve které žil. Ale dnes se podíváme společně na jeho umění kazatelské. Opírám se o knihu, kterou možná mnozí máte, možná ji znáte, možná jste ji četli. Je to kniha, kterou napsal roku 1651 Jan Amos Komenský a skutečně hovoří o tom, jak připravovat kázání, co vlastně kázat, jaký má být kazatel. Takže všechny ty myšlenky, které teď budu uvádět, jsou skutečně z této knihy. Nic víc, nic míň tam není. A na závěr, jako takový bonus, si přečteme jeho modlitbu Jana Amose Komenského, která je na konci této knihy. A skutečně je to modlitba, která je obrovským povzbuzením. Jsem velice rád, že toto téma padlo na mě, protože po přestěhování v minulém roce, které jsme zažili s rodinou, jsem nemohl najít žádnou knihu. Když mě bratr Zbyšek Jmenovec Kaleta prosil na toto téma, tak mě hned samozřejmě ta kniha vysvítla, jenomže kde ji najít. Ale po skoro 14 dnech hledání jsme ji usilovně s mojí rodinou našli. Vy, kteří jste stěhovali a máte v knihovně víc jak dvě knihy, tak určitě víte, o čem mluvím. Ta kniha je na světě, kniha je velmi, já ji doporučuji, velmi, velmi, velmi praktická. A teď se podíváme trochu blíž na Jana Amose Komenského jako na kazatele. Ty úvodní informace jsou kde jinde jako z Wikipedie, ze slovníku, dostupné ze životopisu Jana Amose Komenského. V roce 1616 byl vysvěcen na kazatele, následně odešel do Fulneku, kde působil jako rektor tamější školy a jako kazatel jednoty bratrské. Po porážce stavovského povstání roku 1621 byl nucen opustit Fulnek, skrývat se na různých místech v Čechách, na Moravě, protože odmítal konvertovat ke katolictví. Po roce ukrývání mu na mor zemřela žena, jeho dvě děti, které zůstaly ve Fulneku. Pod vlivem události psal filozofické spisy Truchlivý, Hlubina bezpečnosti a později Labyrint světa a Ráj srdce. V roce 1624 začal Jan působit v Brandyse nad Orlicí, kde se seznámil se svou druhou ženou, Marii Dorotou Cyrilovou, která opět pocházela z Třebíče. Tři roky po skončení 30leté války dokončil Jan Amos Komenský své dílo věnováno umění kazatelskému. Předchozích 30 let svého života prožil Komenský v úkrytech, útěchu, v emigraci, občasných, nikoli však dlouhých návratech do vlasti. Celá Evropa byla bojištěm, takže klid se dal nalézt pouze ve chvílích křehkého příměří. Jak jsem říkal, zaměříme se na knihu Zpráva a naučení o kazatelství, napsanou v roce 1651. Vestfálský mír, uzavřený na konci 30leté války, ve své podstatě znamenal konec nadějím emigrantů na návrat do vlasti. V této souvislosti Komenský mluví o tom, že Pán Bůh odebral kazatelům v našich zemích, jimž především je tato kniha určena, možnost kázat. Kazatelé museli odejít do exilu a jejich sbory byly rozprášeny. Podle Komenského vychladla jejich první láska a pan proto pohnul jejich svícnem. Přesto Komenský píše tuto knihu a odkazuje ji tehdejším kazatelům, které v úvodu oslovuje, stotožňuje se s nimi, aby je hned na to napomenul a v zápěti pozbudil horlivé práci na Boží vinici. Není hanba učit se, hanba je neumět a nechtít se učit. To je věta, kterou jsem si tady podtrhl a kterou často zdůrazňuji i jiným studentům na jiných grémiích.
Pořád působím dojmem dinosaurova věku z minulého století, že dnes se už moc tak nemusíme učit, jak někteří studenti mi často dokazují, že pro ně je všechno easy, přeložení jednoduché, všechno se dá zvládnout jen tak a nejvíc mě dovede vždycky doslova do písmene rozpálit, když někdo používá větu něco tam řeknu. Jako služebník slovem nikdy tuto větu nepoužívejte. Něco tam řeknu. Poctivá příprava, já to za chviličku budu komentovat, ne já, ale budu číst to, co napsal Jan Amos Komenský. Poctivá příprava je nezastupitelná. Na to si musíme dávat pozor. Komenský navazuje na dlouhou kazatelskou tradici, díky které jsme měli výsadu být mezi prvními v úsilí o krásnou církev a čisté učení Božího slova. Toto úsilí vyvrchilo reformaci, která s nebývalou silou položila důraz právě na kázání Božího slova. Pro připomenutí je dobré si uvědomit, že kořeny české reformace sahají do minulosti mnohem hlouběji, 150 let předtím, než doktor Martin Luther přibyl svých 95 tézí na dveře Wittenberského farního kostela, k nám přišel jiný augustiánský mnich, Konrád Wadlhauser, tento horlivý kazatel, kterého do Čech pozval císař Karel IV., stal u zrodu kazatelského hnutí na našem území. Jeho zralé ovoce nacházíme ve druhé polovině 16. století. Konrád kázal především v Praze a jeho kázání byla možná dnes samozřejmě označena za zákonická, protože v ní kritizoval především morálku a jednání tehdejších měšťanů, mnichů, kněží a kazatelů. Zvyky a chování jeho posluhovačů se však mnohem podobají hříchům, s nimiž se setkáváme i v dnešní společnosti. Opilství, smilstvo, cizoložství, hazardní hry, život zaměřený na smyslnost, požitkářství, uspokojení. Aniž bych věděl, o čem bude mluvit, bratr senior, užít si to. Kněžím vytýkal, že opouštějí kázání a věnují se zábavě. Mnohým z nich je podle něj bližší lenost a požitkářství než pilné studium Božího slova a k jakému nabadal řešení, volal k pokání, opuštění hříchů a jejich nápravě. Jeho kázání měl velký dopad na pražské měšťany a životy mnohých byly proměněny Boží milostí. V době, kdy Jan Amos Komenský dokončil tuto knihu, mohl už jen vzdáleně doufat, že jednou budou číst kazatelé českých zborů v českých zemích. Země byla vypálena 30letou válkou. Počet obyvatel klesl téměř na polovinu předválečného stavu. Zavládla velmi tvrdá, tam je chyba v tisku, kdo mě sledujete, tam patří rekatolizace, skrkněte si, ne, může zůstat i tvrdá katolická politika. Komenský přesto píše svou knihu o kázání, netušil, že bude trvat ještě dalších 130 let, než na našem území dojde k částečné velmi omezené toleranci nekatolického vyznání roku 1781 a znovu zazní kázání čistého Božího slova. Minulé století, kterého jsme svědkem a mnozí si pamatujeme, bylo poznamenáno opětovným pronásledováním a útlakem křesťanů v naší zemi. Ani znovu nabitá svoboda ke zvěstování Božího slova pak už nemohla odvrátit všeobecný úpadek kázání, který můžeme v Kristově církvi sledovat. Podobně jako Komenský ve své době, tak i dnes mnozí poukazují na to, jak malá péče je věnována kázání Božího slova, která je postupně nahrazována vším možným. Opakuji, že dnes není mým úkolem někoho hodnotit, kdo se připravuje, kdo se nepřipravuje, kdo jak v jaké církvi káže, to není můj úkol. Vy sami jste lidi dospělí, inteligentní a uděláte si o tom svůj, anebo máte svůj obraz. Ale nicméně, co je úkolem
je skutečně zvěstovat Boží slovo. Abychom Boží slovo, které máme zvěstovat, nenahrazovali ničím jiným, byť by to vypadalo velice nábožensky. A těch různých v uvozovkách náboženských projevů může být víc. Komenského knize a především jeho slovům v úvodu, když se věnujeme, můžeme rozumět opravdu jako vážnému varování. Pokud se kazatel nevrátí k první lásce a ke svém zvěstování Božího slova, bude jim jejich kázání odebráno. Tato Komenského kniha Zpráva o naučení o kazatelství patří k těm nemnoha, které můžeme v našem jazyce použít s velkým užitkem. Je to kniha nejen pro kazatele, i když je jim určena především. Tuto knihu může s užitkem číst každý křesťan. Ačkoliv není každý muž povolaný k tomu, aby kázal Boží slovo, tak každý křesťan, muž, žena i dítě, jsou povoláni k tomu, aby studovali Boží slovo ke svému vlastnímu duchovnímu užitku. Jan Amos Komenský předkládá celou řadu principů, které nám mohou pomoci lépe porozumět biblickému textu. Každý jsme zodpovědní za to, čemu nasloucháme. Prosme společně, až přijdou služebníci probuzení Duchem Svatým a obnoví první lásku. Služebníci, kteří budou věrně zvěstovat Boží slovo. 1. list Petru 4.11. Kdo káže, ať zvěstuje slovo Boží. Pojďme dál a podívejme se na výzvu služebníkům církve, zvláště pro současnou dobu. Když se podíváme do Soudců 9.7, tak tam Jotam mluvil k šekemským svým bratřím a krajanům, prohlásil: slyšte mě a vás nechť slyší Bůh. Jan Amos Komenský pokračuje: já nejprve a především prosím vás všechny, Boží služebníky, kazatele svatého evangelia, své milé bratry a otce v Kristu a spoluslužebníky na Pánově díle, vyslechněte mě a vás vyslyší Bůh. Prosím vás znovu pro Kristovu lásku, abyste mě také poslechli a přijali s důvěrou. Věc, o které chci psát, náleží ke společnému vzdělání a vede ke slávě Boží. Víte, co říká písmo, že těm, kdo milují Boha, všecko napomáhá k dobrému, totiž těm, kdo se snaží dobře zužitkovat vše, co Bůh dělá. Budeme-li tedy milovat Boha, může nám napomoci k dobrému žalostné postavení, ve kterém se právě nacházíme. Izajáš 26.9. Když vykonáváš své soudy na zemi, obyvatelé světa se učí spravedlnosti. A protože i na nás vykonává Pán své podivuhodné soudy, sluší se, abychom otevřeli oči a snažili se naučit spravedlnosti. Mám tedy za to, milí bratři v Kristu, že zvlášť nyní, když nás Bůh takto kárá a kázní, je naší povinností pamatovat na trojí. Za prvé, kým jsme byli a jaké je naše povolání. A to je velice dobré si uvědomit, kým jsme byli před tím, než jsme poznali Pána Ježíše Krista. Jeden můj učitel, dnes už staříčky pán, vždycky nám připomínal: nesmíš zapomenout, že kráva teletem byla. Nesmíme na to zapomenout. A na tuto větu jsem si mnohokrát vzpomněl, když jako otec napomínám své syny. A když jsem viděl, že oni dělali přesně to, co jsem dělal já, když jsem byl teletem. To je zjištění, co? Páni, to je zjištění. To mě najednou schodilo z toho piedestálu, že si člověk myslí, a z toho, co všechno dovede a co umí. A najednou čteme,
že máme znovu myslet na to, kým jsme byli, jaké je naše povolání teď. A to je to druhé, kým jsme teď a jaké jsou naše skutky. A to třetí, co máme dělat. Protože je dobré vědět, co máme dělat. Abychom nedopadli jako mnozí starší, kteří se mě mnohokrát, a věkem starší, se mě ptali, co mám dělat. Co mám dělat? Když má 70, 75 let, co mám dělat? Vy víte, co máte dělat. Se neptáme pořád dokola, co máme dělat. Předtím jsme mluvili o službě a to nás pozbuzuje k tomu, že víme, že máme sloužit a že samozřejmě máme budovat vztah s Pánem Bohem. Byli jsme povoláni, abychom se stali Kristovými vyslanci, pokračuje Jan Amos Komenský. A na Kristově místě prosili lidi, aby se smířili s Bohem. Byli jsme správci Božích tajemství a zacházeli s nimi jako s hřivnami. Naše povolání kazatelství není jako jiná povolání a zaměstnání ve světě, jen vykonávání práce a usilování o zisk, nebo na druhou stranu natřásání kadeří, vyhledávání rozkoši a uspokojování choutek, či něco podobného jako běžné lidské záležitosti. Je to něco většího, důstojnějšího, hroznějšího, než zlý jazyk vůbec dokáže vypovědět. Stát na Božím místě a vyhlašovat lidem za přikázání věci, ne své ani andělské, ale nařízení samotného Boha. Nikdo by k tomu tedy neměl přistupovat jinak, než z bázní. Na škole jsme se učili, že příprava jednoho kázání, to mluví statistiky, může trvat nebo má trvat 8 hodin, čili jeden pracovní den, že 8 hodin je normální pracovní hodiny dne. Samozřejmě, že to nemusí být vždy pravda, mám zkušenosti, že to trvá někdy i mnohem, mnohem déle. Já nechci mluvit o technikách zpracování kázání, nechci mluvit o další literatuře, nechci mluvit ani o jazyku, nechci mluvit o dalších podpůrných bodech, které k tomu je třeba, jak zaujmout, jaké příklady používat, ale dnes pouze a jenom se soustředují na to, co nám dává, co nám předal Jan Amos Komenský ve svém umění o kazatelství, že máme zvěstovat Boží slovo. A toho se máme skutečně držet. A že nemáme zvěstování Božího slova nahrazovat ničím jiným, byť by to vypadalo, jak jsem řekl, velice zbožně. Židům 12.21 třesu se hrůzou a děsem. Ten, kdo zvěstuje Boží slovo, přináší zprávu. Zprávu od samotného Pána Boha přináší Boží slovo. A já mám za to, že i ta kniha mě mnohem, mnohem pozbuzuje stále, protože se k ní vracím. A od té doby, kdy jsem ji dostal, to je přepracované, Poutníková četba to vydala, je to přepracované v jazyku, tady to dokonce píšou, v jazyce 21. století. Takže není už to ten jazyk, co psal Jan Amos Komenský, je to skutečně jazyk 21. století, čili výborná a lůbozvučná čeština. Jak říkají bratia Slováci, lůbozvučná. Máme dbat na to, aby Boží slovo, které vysvětlujeme, bylo tím, čím má být. Totiž Boží moci a ostrým dvousečným mečem, který proniká do lidských srdcí až ke kostem a do mysli, abychom nejednali jako farizové, kteří jen vedli zdlouhavé řeči, ale učili jako ti, kteří mají moc. A o to vše je každý služebník povinen usilovat jak modlitbami, tak opět pilnou prací. Jeden kolega mi vždycky říká, nevolej mi v sobotu večer. Nikdy mi nevolej v sobotu večer. A já říkám, proč? No, protože se připravuji na neděli. Tak nevolejte večer. Mě už můžete volat. Já už jsem připraven.
Jste se zapomněli smát, já jsem tady nebyl 3 roky a já nevím, tak jestli je tu v tom království zakázáno smát, se předpokládám, že ne. Teď tam jsou verše, kdo to sleduje, celý ten elaborát, jsou tam verše, které nám jsou pozbuzením. Ještě jednou, o to vše je každý služebník povinen usilovat jak modlitbami, tak pilnou prací. Jeremiáš 48.10. Proklet buď, kdo koná Hospodinovo dílo nespolehlivě. Lukáš 19.26. Pravím vám, každému, kdo má, bude dáno, kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. 1. Timoteovi 4.14.16. 16. Nezanedbávej svůj dar, který ti byl dán podle prorockého pokynu, když na tebe starší vložili ruce. Na to myslí, v tom žij, aby tvůj pokrok byl všem patrný. Dávej pozor na své jednání i na své učení. Buď tom vytrvalý, tak posloužíš ke spasení nejen sobě, ale i svým posluchačům. Titovi 1.9. Pevný ve slovech pravé nauky, aby byl schopen jak pozbuzovat ve zdravém učení, tak usvědčovat odpůrce. Kdo to nedělá, bude neužitečným služebníkem. Ježíš mu řekl, kdo položí ruku na pluh a ohlíží se zpět, není způsobilý pro království Boží. Úloha kazatele tedy, k níž jsme povoláni, si žádá velikou, slavnou, důstojnou a vytrvalou píli. Co říká Jan Amos Komenský, když píše souhrn kazatelského umění? Cílem a povinností kazatele je učit lidi Božím cestám, vysvětlovat tajemství víry, pozbuzovat k dobrému, kárat zlé, domlouvat zatvrzelým, napomínat nedbalé a usvědčovat odpůrce. Pokud to vše má vykonávat druhým k užitku, musí to dělat jasně, příjemně a mocně. Co znamená v pojetí Jana Amose Komenského jasně? Aby měl posluchač vše jakoby vykreslené před očima a mohl to bez problému pochopit a zapamatovat si. Co to je příjemně? Aby mohl poslouchat bez nechutí a zbytečných překážek. Co to je mocně? Aby kazatel jen nelechtal uší, ale uchvátil lidská srdce a přiváděl je k poslušnosti Pánu Bohu. My žijeme v době, kdysi skutečně mnozí seženou kazatele, kteří by vyhověli právě uším člověk, aby to bylo příjem, aby to moc nezasahovalo, aby to moc nestálo, aby se nehovořilo ani o změně, aby se nehovořilo ani o vztahu s Kristem, aby se nehovořilo o nějakém budování. To nejsou má slova, to jsou slova apoštola Pavla. Přijde doba, kdy lidé nesnesou zdravé učení. Na to musíme být připraveni. A seženou si učitele, kteří budou takto všechno chlácholit a nakonec člověk odejde z místa, kde měl něco poslouchat a klade si otázku, co tím chtěl vlastně básník říci. Co jsem se naučil, co jsem přijal? V čem je to pozbudilo, v čem je to varovalo, v čem je to zastavilo. Jo, to je nepříjemné poukazovat na něco, když se něco děje a na to ukážete, tak v tu ránu může být s vámi velice zlé. Stanete se kazatelem, který je fundamentální. To znamená, fundament, víte, že je základ, takže on stojí na jakém základě? Na základě Božího slova. Na začátku jsem říkal, že máme zvěstovat Boží slovo. A proto mě to stále pozbuzuje, právě ta kniha mě pozbuzuje, ale celý ten postoj Jana Amose Komenského. Ten jeho život nebyl procházkou růžovou zahradou. Ale přesto stál pevně na Božím slově. To je obrovské pozbuzení. Kazatel se tedy musí naučit trojí. Umět srozumitelně mluvit o Božích věcech. Umět o nich příjemně a hezky vyprávět a vítězit nad sektářským učením, píše Jan Amos Komenský. Protože přicházejí samozřejmě teď různé vlivy
A teď najednou se objeví nějaký závan, a je to i tady, že, v našich prostředí, a jako bychom včera se slezli ze stromu. A teď jsme všichni z toho pav, co nám to tu vane, ale my přece máme Boží slovo. Teď máme přece ty nejlepší základy. Když jsem četl tu větu, co Jan Amos Komenský napsal, vítězit nad sektářským učením. Tak jsem se znovu podíval, v kterém roce to psal. 1651, podíval jsem se na svůj stůl a tam mám kalendář z roku 2020. Teď to pasuje. Jak by to napsal včera? Je to obrovské povzbuzení. Tyto tři věci nebudeme nikdy dělat dobře, pokud nejdřív nenashromáždíme dostatek látky a slov, aby měl z čeho vybírat užitečné věci. Takže kazatelské umění se bude skládat ze čtyř částí: rozmanitosti, jasnosti, příjemnosti a moci. Přesto je tu trošku takový náznak vlastního přípravy kázání, ale opravdu to je náznak, to není technika. Že teď podle toho, když přijdete domů, že si teď sednete dnes večer a něco připravíte, tak podle toho to tak není. Jo? Tam není technika. Tam je jenom takový náznak toho, ale to je náznak základu. Jakub 1.5. Má-li kdo z vás nedostatek moudrosti, ať prosí Boha. Kolikrát se vám stalo, že jste prosili o moudrost, jak co říct, jak co napsat? Já pozbuzuju všechny, aby si to psali. Aby si to psali skutečně, aby si psali, ať si píšete poznámky, nebo si píšete slovo od slova. Já 24 let si píšu slovo od slova, nikdy se mě to ještě nevymstilo, ba naopak. Když vás náhodou napadne něco knižně vydat, tak dneska je to velice jednoduché. Když to máte všechno písemně a uspořádané, tak to jenom uspořádáte ještě víc a můžete vydat knihu, která poslouží dalším lidem. Ne? To je jednoduché. No jo, ale když nejsou žádné poznámky, tak řeknete, co pošlete do tisku. Oni vám prázdné papíry vytisknou, ale je to zbytečná investice. Doktor Martin Luther řekl, dobře se pomodlit je polovina studování. Modlitbě má kazatel především děkovat Pánu Bohu za jeho dobrodiní, předně, že si ho vyvolil, aby v něm hliněné nádobě uchovával slovo smíření a skrze něho nehodného rozhlašoval lidem svou líbeznou vůli, že chce, aby byli spaseni. Poslouchali jste to? Jako hliněné nádoby. Děkovat Pánu Bohu za to, že si On nás vybral a že On nás vychovává, že On nás motivuje, že On je ten, který nás vede. Za druhé má se zkroušeným srdcem vyznávat svou bázlivost, pošetilost a hloupost, ale i hříšnost a nehodnost. A za třetí má prosit, aby Bůh poslal svého ducha, který by mu otevřel oči, aby mohl přinést užitečný výklad a také, aby mu sám vnuknul, o čem je třeba přemýšlet a hovořit, aby to přispělo k Boží slávě a vzdělání jak vlastnímu, tak posluchačů. Pozor, vlastnímu. To znamená, že nejdřív to zasahuje nás. Jestli chci něco předat, tak v těch 100% to nejdřív zasáhne mě. Lidově řečeno, že si člověk zamete před svým vlastním prahem a potom to mohou předávat dál. No ale toto přece psal v roce 1651. No není to úžasné v tom? Není to obrovské povzbuzení pro nás? No je. Proto vás povzbuzuju pro tu knihu. Sám, že Bůh propůjčí svá ústa a jazyk, aby on do nich vložil, co chce a použil je, k čemu chce a posluchačům prospěl, jak sám uzná za vhodné. Co je třeba v kázání přinést a čeho se držet? Také zajímavé. Lidem nemáme předkládat vše, co nám po přečtení nebo přemýšlení přijde na mysl, ale jen to, co jim poslouží ke vzdělání.
Když máte nějaký výklad, máte určité téma. Kdo z vás dělal nějaký kurz pro dětskou misi, tak tam se vyučuje, že existuje takzvaná ústřední pravda. Ta ústřední pravda je jediná myšlenka, od které se to všechno odvíjí. V tom textu můžeme najít několik ústředních pravd, ale omyl by byl používat všechny, protože to bychom nahromadili obrovské kvantum myšlenek. To tak, jak bychom začali od první knihy Mojžíšovi a chtěli skončit zjevením. Obrovské kvantum myšlenek, a proto se nabaluje, to není ani možné, to přeháním schválně. To se nabalí obrovské množství myšlenek a najednou ten posluchač je ztracen. Tak jsem u Adama, jsem u Saule, jsem u Samuele, jsem u Pavla, jsem u Petra, kde jsem vlastně? Jedna jediná myšlenka. Kazatel se má vyhnout následujícím věcem. Bajkám a pohádkám. Pogadušky. Pozor na příběhy, někdy je ta zvěst přepříběhovaná. To je příběh za příběhem. A Boží slovo je zasypáno příběhy. Máme se vyhnout připomínání starých a jich pohřbených bludů. Když už něco bylo a něco už skončilo a něco jsme už odepsali a s něčím se vypořádali, tak to pořád nebudeme vytahovat, že? Řešení otázek jemných odstínů, hlubokých, zamotaných a neužitečných otázek. Přemýšlet nad tím, jestli učedníci v dané chvíli šli 1 kilometr, 2 kilometry, anebo snad 5 kilometrů. Velmi důležité pro zprávu. 1, 2, 5. To jsem přehnal zase, jo? Ale rozumíte mi. A zase se člověk dostane na cestě. My se musíme toho, jinak to nepůjde, toho se musíme vyvarovat. Jestli máme konkrétní téma, máte konkrétní téma, tak se držme konkrétního tématu a nemusíme všechno rozorat tu brázdu tak, že tam jsou všichni pokolena v té rozorané zemi a neví, co teď. I někdy méně znamená více. Popisování, jak se páchají ty nebo ony hříchy a zvláště ty, které člověk dělá potají. Vyvarovat se toho, to popisovat. A teď vyzrazování lidských poklesků. Nejlepší příklady jsou ty, kde se chytneme nějakého konkrétního člověka a hned, já si na to ještě musím dávat pozor, protože má člověk zkušenosti, má spoustu myšlenek, spoustu zážitků, spoustu reakcí, ale musím se držet, a dnes už zvlášť podle GDPR, se musím držet anonymity, abych někoho nevyzradil, že ta sestra Aneška Vomáčková dělala to a to a ještě to prostě chrstnete všem jako do úst a zvlášť ta Aneška Vomáčková tam sedí, že ještě vás může poslouchat, no to už je úplně nejlepší. A zrovna, aniž bych to plánoval, jsem mluvil s jedním bratrem, který toto zažil, že tuto svou úvozovka chybu slyšel z kazatelny a on tam seděl v tom kostele a zrovna mu to chrstli přímo do tváře. Aniž bych to věděl, tak tento týden jsme o tom hovořili. Musíme se vyvarovat vyprávění obecně známých věcí nebo takových, o nich se hovořilo v jiných nedávných kázáních, či se o nich bude brzy hovořit. Řečněním o věcech, jež jsou všem známe, jen marníme čas a s lidmi pak zacházíme, jako by to nebyly lidé, ale dřevěné špalky. To se mi líbilo, to Jan Amos Komenský napsal úžasně. A proto považuji za potřebné, když si to člověk píše, tak máte přehled, co jste řekli. Jak si to člověk nepíše, tak se může stát, že se opakuje, že? Může se stát, že se opakuje. Protože nikdo nejsme takovými stroji a
zase podle statistik nevyužíváme na 100% ani své myšlení, ani svůj mozek, proto abychom si zapamatovali všechno, co jsme řekli před týdnem, před 14 dny, před měsícem, před půl rokem, před rokem, před 10 lety, před 20 lety, před 30, před 40, před 50 a nevím, jak dlouho dokáže. Nejsme to schopni. Ale toto je pomůcka. Když to máme napsáno, tak víme, co říkáme. Samozřejmě, že když používáme nějaké příběhy, a můžeme to udělat tak, že si poznačíme ten a ten příběh jsem použil tam a tam. Já to tak dělám a mám to všecko poznamenáno. A hotovo. Tečka. Na druhou stranu má kazatel dokázání zahrnout věci, které posluchačům poslouží ke vzdělání. Totiž, ať přečítá, srovnává a opakuje samotná písma, aby je posluchači dobře znali. Nebojme se používat verše z Bible a používat je v kázání. A ještě když vám je promítnout, dnes jsou možnosti, že? Tak ten člověk, ten posluchač je účasten toho, že vidí, tady je tabule, jak bys jela, vidí biblické verše, které vycitujete. Když kážete. Tak oni jsou účastní toho. Ale hovoříte biblické verše. Ať srozumitelně vykládá články víry, aby se lidé naučili správně rozumět svému křesťanství. Ať jim připomíná povinnosti, které mají dle svého stavu a pozbuzuje k jejich plnění, ať káže proti hříchům, ať se tomu staví na odpor. Co je černé, je skutečně černé, co je skutečně bílé a toto musí zaznít zcela jasně. Ať vyučí o nesnázích a útrapách, kde se berou a jak se v nich máme chovat. Pokud jsou tam lidé, kteří to potřebují a určitě potřebují lidé, kteří mají určité těžkosti a mají určitá trápení. Posledních 7 měsíců se potkávám s lidmi, kteří mají skutečně problémy a skutečné trápení. A řeší základní věci existence na této zemi, v této společnosti a v této části naší země. Základní existenční věci. S takovými lidmi žijeme. A i v kázání, a Jan Amos Komenský to říká zcela jasně, vyučujme o nesnázích a útrapách. A lidé potřebují slyšet, jak se v nich chovat. A to za páté, ať jim vkládá do mysli potěšení, které máme v našem křesťanském životě i smrti. My se máme těšit Božím slovem. My se máme těšit Božím slovem. Radovat se z toho, co se připravuje, co je připraveno. Vaše srdce, ať se nechvěje úzkosti, věříte v Boha, věřte i ve mně. V domě mého otce je mnoho příbytků. Jan 14. kapitola, začátek. Teď tady cituju. My se máme Božím slovem pozbuzovat. Pokud se přestaneme pozbuzovat Božím slovem, budeme smutní. Smutné křesťanství. I to existuje. Něco jsem slyšel. Něco. Ale co? Nevím. Byl jsem tam, mám to splněno. Já už to víc nerozebírám. Ale ani z těchto věcí nemá přinášet všechno, co se mu naskytne. Někdy totiž bývá text tak plodný, píše Jan Amos Komenský, že by na vše nezbyl čas. Ale především to, co je vhodné pro přítomné posluchače podle jejich potřeba situace, to ať si nejvíce hledí a sobě i posluchačům to vkládá do mysli. V celé knize, v dalších kapitolách se Jan Amos Komenský zaobírá půvabem kázání, jeho mocí, pronikavosti. Taky se zabývá tím, co je cílem kázání, jak mocně kárat, jak napomínat, pozbuzovat a samozřejmě jak zakončovat své kázání. Závěr. Kniha velice aktuální a praktická pro použití tvorby kázání v 21. století. Autor knihy díky svému upřímnému vztahu k Pánu Bohu a jasnému přesvědčení, že zvěstuje Boží slovo, se stává skutečným Božím nadčasovým nástrojem
pro tvorbu kázání i v 21. století. A to je obrovské povzbuzení a stálo inspirací v této službě pro každého z nás. Kéž je to povzbuzení i pro vás. A já teď poprosím sestru Jarku jako pedagoga, aby tady přišla, ona to neví, já riskuju, že se mnou, a co já můžu ztratit, že už se mnou nebude mluvit, ale ona taková není. A já ji teď poprosím, aby nám krásným pedagogickým hlasem přečetla, to je poslední kapitola z té knihy, Modlitba služebníka církve. Jsme vyvážení, bratr, sestra, nikdo nemůže nic, ani popel. Celé, jo? Celé. Modlitba služebníka církve. Ježíši Kriste, kníže pastýřů, náš svrchovaný biskupe, který si mne nehodného přijal mezi své služebníky a pastýře a svěřil si mi část oveček vykoupených tvou krví, abych je pásl. Ty ses, pane, třikrát ptal Petra, jestli tě miluje, než jsi mu svěřil své beránky, a s ním i já odpovídám, miluji, pane Ježíši, ty víš, že miluji a pro tebe a tvé ovečky jsem ochoten vynaložit nejen práci, ale i vydat svou duši. Znáš, pane, mé nitro, vyzkoušej mé srdce, žárem prověř mé ledví a poznej, že já, tvůj služebník, toužím vykonat vše, co si přeješ. A pokud se mi v něčem nedostává upřímné, celé nebo horlivé snahy, naprav mě v tom, doplň a rozdmýchej pro své milosrdenství. Vždyť jsem tvůj, pane Ježíši, a pracuji na tvém díle. Toužím tvým i zůstat a být pro tvé dílo užitečný. Ale bez tebe, pane Ježíši, nemohu nic, jak jsi sám řekl, a vidím, že je to pravda. Proto tě pokorně prosím, neopouštěj své dílo, které jsi u mě, ve mně a skrze mě začal dělat. Dej, ať jsem věrný ve tvém domě, pozorný a snaživý ve tvé práci, abych nemusel být zahanben, až přijdeš a budeš ode mne chtít skládat účty. Rád budu dělat všechno, můj pane Ježíši, cokoliv si poručil a poroučíš, však obávám se své slabosti a nedostatečnosti. Mám snad já, sám člověk ospalý a s příliš slabým zrakem, než abych si všimnul všech a tak mnohých duchovních nepřátel být strážným tvého lidu? Mám být pastýřem tvých ovcí, když sám neustále potřebuji pastvu a stráž? Mám být vůdcem a učitelem tvých dětí, když jsem sám ještě dítě? Mám být světlem světa, když sám v sobě vidím a cítím tolik temnoty? Mám být solí, chránící před poskvrnou světa, sám porušený a zkažený? Mám být ve tvém domě železným sloupem a měděnou zdí ve tvém městě? Já, hlína, prach a popel? Ach, smiluj se, pane Ježíši, nestačím na tyto věci a pokud mám pracovat, ty sám je ve mně a skrze mě musíš dělat. Nebo, a to prohlašuji před nebem i zemí, se nic nezdaří. Ale ty jsi věrný a dokázal jsi, že tvá moc se projevuje v lidské slabosti a to mne povzbuzuje. Mám-li tedy být sloupem, podpírej mě, abych neklesl. Mám-li být solí, sol mne ohněm kříže a jakoukoliv přísností, nevadí mi to, vychovávej mě, jak sám chceš, jen abych přemohl a v sobě i jiných zahubil nákazu hříchu.
Mám-li být jasně hořící svící ve tvém domě, dodávej mi sám světlo rozumnosti a přilévej olej daru Ducha Svatého. Mám-li být vůdcem a učitelem tvých dětí, sám mě veď za ruku a vždy mě vyučuj, abych v ničem nezbloudil a jiné neuvedl v omyl. Mám-li být strážným tvého lidu, ty sám mě pro své milosrdenství hlídej, abych nepropadl záhubě. A nakonec, mám-li pást tvé ovce, sám mě voď na pastvy života. Vždyť pokud neotevřeš svou ruku a neukážeš nám dobré pastviny a prameny živých vod, kde je mám vzít já, odkud opatřit? Buď nám všem tedy ty sám vším, aby tvá byla čest u všech a ze všeho, od tebe, skrze tebe a k tobě, ať plyne všechna hojnost potřebných darů, které pro nás v tobě Otec přichystal. Nekonečná moudrosti vyučuj nás, věčné světlo svít na nás. Ježíši, věčný Boží Synu, hlavo církve, můj Pane a Bože, můj vykupiteli a biskupe, veď, řiď, spravuj, moc i vůli dobrou daruj. Konej a dokonej milosrdenství, které jsi u mne započal, pas i spas mne se svým lidem na věky. Amen. Přijmi, Jezu Kriste, pokorné nářky svého poníženého služebníka a nepohrdej tím, kdo se ti chce líbit, mnohé pro tebe získat a jako slabá nádoba přispět ke tvé slávě. Přijmi mé myšlenky, najdi zalíbení v mém přání, posilni mou vůli, požehnej věrnému úsilí a odpověz na to v nebi. Amen, amen, amen. Děkuji za přečtení a vám děkuji za pozornost.